Dobrý den. Mým dnešním hostem ve velké přestávce je česká reprezentantka v beach volejbalu Markéta Stuková-Nauš. Čtu to dobře? Ano, je to správně. Dobrý den. Dobrý den. Hned na začátek se zeptám takový kvíz. Jak vysoká je síť v ženském volejbalu? V ženském volejbalu je síť 2 metry 24. A v mužském? 2 metry 43. Takže ve škole za jedničku? Ano, tak prošla bych z volejbalu. Je to hodně vysoký na ženský? Na ženský, já si myslím, že to je tak akorát. Tam jsou samozřejmě, když člověk začíná s volejbalem, tak jako nějaký, já si myslím, že to jsou ještě mladší žačky, tak tam ta síť je trošku nižší. Ale já si myslím, že potom po těch nějakých kadetek, juniorek a přes ženský, tam už je to těch 2,24. Člověk, jako aby se mu dobře hrálo, tak každý centimetr se počítá. Vy jste na volejbalistku docela vysoká, ale jak to bylo třeba na základní škole? Byla jste i, vyčnívala jste i tam? Já právě nejsem na volejbalistku moc vysoká. Já jsem možná tady v Čechách na volejbalistku dostatečně vysoká, ale ve světě ta moje výška není úplně, řekla bych, že tak jako takový zlatý střed. Takže kolik měří? Velké beach volejbalistky. Velké beach volejbalistky. Tak máme tam třeba Kanaděnku, která má 1,96 m. A potom tam máme holky ze Švýcarska, to je jako 1,90 m. Takže jako je to běžný, třeba kolem 1,86 m, 1,90 m. Já mám 1,80 m. Je to velká výhoda? Samozřejmě člověk v tom vzduchu, vlastně no ani ne ve vzduchu, prostě na tou sítí je díl. Když to ten prcek, když je někdo malý, tak prostě musí hodně skákat. A samozřejmě ten moment toho, vlastně toho pobytu v tom vzduchu, kdy může útočit, je samozřejmě zkrácený. Takže třeba je to znát určitě, když fouká a jsou tam vlastně ty těžší podmínky, tak tohle jsou určitě věci, které jako tam každý tu výšku potřebuje. Takže vyskáčete hodně. No já to se snažím kompenzovat, aspoň těch pár centimetrů. Hmm. Když se vrátíme k té základní škole, byla jste teda tam jedna z těch vyšších? No, tak na základní škole já jsem určitě nebyla jedna z těch vyšších. Já jsem byla asi do takových 14 let poměrně prcek a ještě jsem měla minimálně třeba jako 5 kilo navíc. Takže já jsem neměla vůbec takovou volejbalovou postavu. A vím, že takový jako osmičky do osmí třídy, tak jsem vlastně střídala vždycky. Takže já jsem na těch šestkách jakoby neměla moc jakoby šancí a až potom jsem vlastně přes léto hodně vyrostla. Myslím, že to bylo z osmičky do devítky nebo ze sedmičky do osmičky. No a potom už to bylo jako už jsem se blížila k té volejbalové postavě. Jak jste se vlastně dostala k volejbalu? Proč jste si vybrala tenhle sport? Já jsem dlouhou dobu dělala sportovní gymnastiku, na kterou vlastně se tak jako tušilo trošku, že nebudu mít jako ty předpoklady. A proč se u ní nezůstala? No právě proto, že jako tam táta má přes 190, máma nějakých 176 cm, takže tam vlastně to by asi nebyla, i kdybych byla o trošku menší než jsem, tak pořád by to prostě nebyla gymnastická postava. Navíc bych úplně neřekla, že jsem tam nějak jako úplně vynikala. Takže tak jsem se vlastně dostala potom k tomu šestkovému volejbalu. Šestkový volejbal, to je normální volejbal pro lidi, který neví. Ano. Měla jste jako sen už tehdy se dostat k tomu volejbalu a dostat se na nějakou tu vysokou úroveň? K tomu plážovému volejbalu, tak dál, když jsem začínala, myslíte? No, asi ne. Asi já jsem dlouhou dobu podle mě nevěděla, že vůbec plážový volejbal vlastně existuje. Že já jsem začínala 4. třída, to si myslím, že je věk takových 9-10 let. Já jsem dlouhou dobu neměla úplně ani tam veliký ambice, protože jsem byla prostě malá. A já myslím, že ten plážový volejbal, já jsem vlastně začala až někdy v těch 16-17 letech, kdy tehdejší vlastně trenér toho normálního, toho českého volejbalu, mi vlastně nabídl, nebo nám nabídl, jestli bychom nechtěli zkusit plážový volejbal, že to je takový komplexní, že by nám to prostě mohlo jít. A takže to byl vlastně můj první kontakt s tím plážákem. A bylo to pro vás jako větší výzva, ten přechod? Já obecně vnímám ten plážový volejbal, člověk tam má tak jakoby větší prostor k té seberealizaci, tím, že to je samozřejmě, ty hráči jsou na tom hřišti jenom dva, takže tam samozřejmě se nic neschová, takže když mu to nejde, tak se tam vůbec neschová a když mu to jde, tak je to samozřejmě potom takový, jako člověk má pocit, že toho dosáh víc sám, že tam prostě nemohu být vystřídán. Člověk tam víc jakoby ukáže, co v něm je. Takže dá se říct, že je náročnější ten beach volejbal. No, já si myslím, že asi se to jako mi nedá takhle říct. Samozřejmě ten šestkový volejbal na té úplně nejvyšší úrovni má zase své věci. Tam člověk musí být hodně
jako týmový hráč, samozřejmě, aby to fungovalo v tom plážovém volejbale. Myslím si, že je to fyzicky trošičku náročnější v tom, že vlastně ten prostor, to hřiště, těch 8x8 metrů, musíme oběhat jenom vlastně dvě a navíc je to v písku, tak já si myslím, že každý, kdo kdy zkusil i na dovče se jenom proběhnout po písku, že to je prostě samo o sobě trošku jiný pohyb. Takže tam ten hráč musí být vlastně i fyzicky tak jako takový, já tam říkám, takový kompletní. Prostě tam musí být razance, musí být přemýšlení, musí být rychlost. Tam prostě nic se jakoby neschová, takže v tomhle to je to náročnější trošku. Když vezmeme atraktivitu toho sportu, tak si myslím, že teď jde čím dál víc nahoru i díky vám. Jak to vnímáte vy, tohle? Tak já si vlastně pamatuju, když jsme ještě tehdy s Kristýnou odjeli na olympiádu do Londýna v roce 2012, tak vím, že my jsme už předtím měli několik dobrých výsledků, ale moc se jakoby o nás nepsalo, nevědělo. A spousta lidí právě po té olympiádě nám psali zprávy, že vlastně vůbec nevěděli, že jako někdo na takovýhle úrovni tady ten náš sport dělá. Že tam nás vlastně na té olympiádě viděli úplně poprvé. No a samozřejmě, jak už to bývá v těch českých médiích a tak obecně se jako rádi dělají ty příběhy a on to hezky vypadá a kolem nás se vlastně v tu chvíli nafoukla taková jako krásná mediální bublina, takový jako jsme byli která prostě... Která potom nesplaskla v podstatě. Ano, která vlastně splaskla až loni. Která splaskla až loni, kterou jsem já splaskla trochu. Ale je to tak, no. Takže prostě lidi nás chtěli vnímat tímhle způsobem. Byli jsme prostě hezký mladý holky, co hrajou v plavkách a ještě jsme vlastně byli kamarádky, takže to byl ten, já si myslím, že ten příběh tomu šel takhle naproti a samozřejmě spousta těch holčiček i kluků samozřejmě, ale hlavně si myslím, že těch holčiček to jako motivovalo a navíc ten plážový volejbal je sport prostě moc hezký. Je to člověk k tomu nepotřebuje nějaký extra drahý vybavení, potřebuje míč, potřebuje nějaký sportovní oblečení, nepotřebuje ani boty a může si jít vlastně zahrát do haly nebo na dovolený, tam stačí, když je prostě pláž, na spousta místech už je někde síť. Takže minimálně třeba ty základy jsou určitě užitečný, takže já jsem toto strašně ráda. Tam myslím, že v tomhle tom ten Londýn změnil jak mě, kariérně i život, tak si myslím, že ten beach volejbal v Čechách posunul hrozně moc dopředu. Já vám moc děkuju za rozhovor. Nemáte zač. A s vámi se těším při příštím dozoru. Na shledanou.